lásky, vítám vás u dnešního videa. A dnešní video bude takový update, jak si teďka dělám nově obočí, nebo jak se o něj starám, jak si ho trhám, jak se ho dokresluju, aby z toho vzniklo něco takového normálního, protože bez namalování nevypadá normálně. Takže budu k tomu potřebovat zase pár věciček, to uvidíte všechno ve videu, takže pokud chcete vědět, jak si robím obočí, můžete koukat dál. Tak vidíte, že moje obočí je poněkud světlejší než moje vlasy momentálně, takže si musím víc dokreslovat a ani nemá úplně takový nejlepší tvar. Nelíbí se mi, nevím, už s tím prostě léta trhání, já jsem si to vytrhávala jako mladá hrozně moc, ne jako mladá, jako mladší, jsem si to vytrhávala hodně, jsem měla fakt takový hokejky škaredý, úplně zabila bych se za to. Takže tohle je jako to nejhezčí, co z toho můžu asi vytvořit, aby to obočí nějak vypadalo a dokreslit se dá. Takže jako první si teda vezmu takhle, mám takový kartáček ze staré řasenky a pročešu si obočí teda zatím takhle nahoru. Já mám obočí docela jako hustý, jo, ale má takový, nevím, už ty chloupky nejsou tam, kde by měly být. Takže tohle je jediný, co se z toho fakt dá docela vytvořit. No. Vezmu si pinzetu a cokoliv tady vlastně přečuhuje tady ten tvar, tak vytrhám. Tak, teď naopak a zčešu si obočí takhle dolů. A zase cokoliv nespadá do tohohle tvaru, tak zase vytrhám. Tak teď to učišu tak, jak to má být. A co se mi tam ještě nelíbí, tak třeba do úpravy, kde mi to takhle nějako trčí tyhle tady. To ještě když tak můžu vzít. No a co já ještě dělám? Mně to takhle prostě vyhovuje, nevím jak vám, jo, ale mně to takhle vyhovuje. Vezmu si žiletku a takhle trošičku nad tím obočím vezmu ty takový ty škaredý chloupky. Já jich tam mám totiž docela hodně. A ten make-up fakt vypadá o trochu líp, líp si to na to pojď sedne na tím obočím a nemám tam nějaký takový vystouplý, takový ty světlý chloupky zamake-upovaný, který vůbec nevypadají právě dobře, takže tady to takhle lehce oholím, jako bacha na svoje obočí, jo, já to nedělám úplně k němu, a jen takhle lehce nad ním, aby to mělo takový hezčí tvar. Tak, no a to tež udělám teda na druhé straně. Tak, když máme tvar, který jakože chceme, tak já si vezmu tady tuhletu sadu na obočí od Famous. No a z téhle teda paletky použiju jenom ten gel. A tady teda ten štětček, který k tomu je. Ten teda nanesu na obočí prvně. Já si vezmu tušku od Catrice v odstínu 030 Brown Eyed Peas. A vezmu si tu část tím kartáčkem, konečně normální kartáče, protože všechny tušky mají takový ten, jak když hřebínek, ale to je tak strašně tvrdý, s tím se vůbec nedá to obočí učit, se spíš se podrápete, strašně taky nepřemítají, s tím se fakt krásně dělá. Takže se to takhle pročešu, jak potřebuju, udělám z toho ten tvar, který se mi hodí. Tak, vezmu si teda tu tuškovou část a já jsem zjistila právě, když se vlastně prvně dá ten gel, tak ono to pak strašně hezky potom kreslí, nemusíte na to tak tlačit, vypadá to takový jemnější. Úplně jinak, než kdybych to dělala bez toho gelu, prvně tušku a pak zafixovala. Takže teďka jsem zjistila, že to je fakt lepší prvně zafixovat a pak teprve tuškou. A já začnu teda takhle dokreslovat, nejdřív ze spodu. Víte, vůbec netlačím a kreslí to úplně nádherně. Thank you.
zase vezmu tu kartáčkovou část a to obočí jakože rozblendím, aby to bylo všude. Hezky se to rozblendilo. Blendíme ano i obočí. V dnešní době už se musí blendit všechno. A mě tady vpředu to rozblendím, aby to tam nebylo nějak moc. Víte, že rozdíl to je. Taky krásně, takový sjednocený, tak to taky ještě ostrý. No a kde jsme případně přetáhli, tak já se vezmu takhle od korektoru štětiček, co mi na něm zbylo, tak to trošku takhle zapravím. No a tohle už je teda celý obočí, vidíte, že to vypadá k těm očím mnohem líp, vlastně taky mnohem líp. Já vám to ještě oddálím, abyste viděli jakože celkově obličej. Víte, že to udělá úplně takový jiný výraz obličeje, tak jako lepší. Víte, že mi to ladí k vlasům, potrhne to oči. Víte, že obočí je strašně důležitý. Já kdybych si nemohla obočí, vypadám jak Voldemort, já nevím. Takže určitě obočí vždycky. A teď jsem strašně spokojená tady s tou tuškou. Konečně jsem našla tušku, která má strašně krásný odstín, není taková ta dozrz. To mi vůbec nesedí, tady tam právě krásně úplně sedí, to je přesně od tím, který já potřebuju. Je bezvadná i s tím kartáčkem, takže tahle to se úplně vyvedla. Je úplně bezvadná, ty jsem se zamilovala a doufám, že ji nepřestanu vyrábět, protože asi jinak skočím z mostu, protože je úplně bezvadná, konečně takovou tušku jsem přesně hledala. Mně žádná tuška nikdy moc neseděla, vždycky to byl takový fujky odstín, nebo se s ní blbě kreslilo, nebo měla tady ten hnusný takový ten kartáč na konci. Takže tahle je úplně bezvadná, to doporučuji a určitě si budu kupovat dál, ten odstín je bezvadný. A je taková měkoučka, fakt hezky se s ní kreslí, vidíte, že to obočí vypadá s ní hrozně pěkně, přirozeně. Takže to je úplně uža buža. Takže tohle už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo a jste si psali, jak teďka si dělám nové obočí, že jste si všimli, že se dělám trošku jinak. Takže tohle je teda ono. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!